Strongman sport je druh soutěže, při které se utkávají ti nejsilnější muži. Historicky vychází ze skotských her, slaví již více než 100 let a zatím poslední závod na našem území se konal v sobotu 6. května v Aši. V Sadech míru se bojovalo v 6 disciplínách, které dokonale prověřily připravenost účastníků. Dopoledne se představili amatérští závodníci, odpoledne pak profesionálové. Zhruba v 60. letech se vytvořil právě strongman sport, kde se objevily i prvky ze spírání, z těžké atletiky, ze silového trojboje a vlastně výsledkem je kompletní měření sil nejsilnějších mužů, široko daleko. Teď vlastně v Aši je to Česká republika a jinak je to měření sil nejsilnějších lidí na planetě. Atraktivní podívanou, na kterou se pokaždé v Aši dostaví slušná návštěva, podpořilo i pěkné počasí. Zaplněný amfiteátr v přestávkách soutěže bavila rocková kapela. Teď vlastně jsme mohli vidět první disciplínu, což je takzvaný super yoke, přenášení zátěže na zádech. Ta zátěž tady byla opravdu extrémní, je to 560 kg, co závodníci nosili, je to ten absolutní strop, co je k vidění nejenom v České republice, ale i v Evropě. Těžší závody už jsou jenom v Americe jednou do roka, takže opravdu pořadatel Česmír Šíma to nastavil extrémně těžký. Tady vlastně závodníci nosili jenom jednu 10-metrovou rovinku na čas a jak můžou potom diváci vidět na těch výkonech, tak opravdu je to strop pro ty nejsilnější závodníky a bodování klasicky podle počtu závodníků. První místo bere 12 bodů, dále se stupně až k nule, takže vyhrávají vyrovnaný výkony. Uvidíme, co ještě dneska závodníci předvedou. Každá z těch disciplín je opravdu to nejtěžší, co můžeme v České republice vidět. Další disciplínou byl mrtvý tah, při kterém se zvedají zátěže ze země do vzpřímeného postoje. Tuším, že je tam kombinace zátěží od 320 až do 400 kg. 3 nebo 4 druhy zátěží, to znamená zase absolutní extrém. Následovat bude tuším přenášení ohrady, 380 kg, tentokrát nebudou závodníci nosit zátěž na zádech, ale v rukou, zase na 10 metrů. Pak bude zdvih klády, to znamená masivní železná kláda, která se zvedá ze země do napnutých rukou na počet opakování do 1 minuty. A závěr bude patřit takzvaným atlasovým kamenům, což je zvedání betonových koulí. Váhy budou od 130 až do 190 kg. A pořadatel si připravil ještě lahůdku, je tam připravený 300-kilový kámen, který mají závodníci zvednout na zhruba 30 cm postavec. Takže opravdu to nejtěžší na závěr a záda dostanou hodně zabrat. A své o tom věděli všichni borci, kteří se soutěže zúčastnili. Jeden z nejmladších strongmanů mezi českými profesionály, Michal Tichý, dále loni ještě amatér Jaroslav Šíma, Poláci Janoš Kulaga a Rafal Kobylars, Bělorus Volodymyr Cifra a další z Čechů Josef Mazač a Josef Vytiska, následovaný hlavním favoritem Čestmírem Šímou. Ten nakonec svoji dominanci potvrdil a po šesté se stal mistrem republiky. Velké poděkování určitě patří Karlovarskému kraji a městu Aš a řadě sponzorů, kteří podpořili finančně tuhle tu soutěž a samozřejmě i pořadatelům a týmu pomocníků, bez kterých by to nemohlo proběhnout. Děkujeme.